Já vám přeji krásný, krásný den u dnešního vysílání, kterému jsem dala název Noa. Víte, já jsem přemýšlela, jaké povídání zvolit, když se nachýlil konec roku, když zkrátka tento rok pomalu končí, blíží se ten nový a jsme tak nějak zavaleni takovými těmi představami, které máme o sobě buď my, v čem bychom se měli napravit nebo zlepšit, a nebo které mají o nás druzí lidé. Ti možná ještě víc aktivně než my sami. A přišla jsem na to, že bych vám chtěla předat takové tři moje tipy, které vás udrží na té cestě prospěšného myšlení. A zároveň bych dneska se chtěla zmínit o třech předsudcích, díky kterým se váš život opravdu může poměrně dost zamotat, a to směrem, o který nikdo z nás většinou nestojí. Takže já vás ještě jednou vítám tady u živého vysílání na stránce Detoxikuj život a vysílání, jak už jsem avizovala, jsem pojmenovala No a. Já když jsem byla v Dušika u Járy Duška, tak jsem tam vyprávěla moji příhodu No a, protože to je slovní spojení, které s oblibou používal můj dědeček. Já jsem jednou měla ve škole docela těžký den, byla jsem na prvním stupni a zkrátka tam došlo k nějakým věcem. Dneska by se jim možná přiložil ten název šikana. Tenkrát se to tak úplně nebralo, byla trochu jiná doba. To znamená, že když po vás házeli mlíko nebo houbu, brali vám svačinu a ubrousek a kopali vám do tašky, tak to bylo poměrně standardní, aspoň teda v naší třídě. A já jsem přišla domů a byla jsem toho plná. A byla jsem taková jako smutná, jo? Byla jsem negativně naladěná. A můj děda tenkrát se mě ptal, co mi je, a já jsem mu to začala s gustem vyprávět. A čím víc a čím díl jsem to vyprávěla, čím víc jsem se do toho nořila, tím mi samozřejmě bylo hůř, takže jsem mu vyprávěla, jak tomu došlo a kdo co po mně hodil a kdo co mi jako vzal a kdo co mi řekla. S dědou to jakoby ani nehlo. Vlastně by se dalo na první pohled říct, že děda jen tak jako tiše mlčky přihlížel a díval se na mě, ale bylo vidět, že to některak jako emočně neprožívá, což jsem dokázala vyhodnotit už jako ta malá holka. A zeptala jsem se ho, co na to říká, že to je přece hrozný, co se mi děje, co se mi stalo, co musím prožívat. A on se tak na mě podíval a řekl, no a? A já jsem se hrozně rozčílila. A začala se mu říkat, jak to může vůbec říct, jestli ví, jak je to pro mě těžké, jestli ví, jak je to pro mě složitý a tak dále a tak dále. A děda říkal, to je tvoje volba. Ty si vybereš, buď si ten nevyžádaný dárek vezmeš, anebo ho odmítneš. A já jsem až opravdu o mnoho let později pochopila plný význam této jeho věty, tohoto jeho sdělení, které kdybychom my lidé dokázali aplikovat na každou složitou situaci, kterou nemůžeme ovlivnit, která jde z vnějšku a my můžeme ovlivnit pouze a jenom náš postoj, tak by se nám žilo mnohem snadněji. A to mnohem teďko je opravdu ve velmi širokém významu. Takže to je jenom, proč toto vysílání dostalo název No a jak mě to napadlo. Protože tato dědová reakce ve mně zůstala opravdu celý život. A dodneška, když je nějaká situace, která je bolestná, komplikovaná, tak vždycky se snažím tady tím souslovím dostat se velmi rychle do přítomného okamžiku a začít hledat jiný úhel pohledu, než pod kterým vlastně tu situaci pozoruju. A pomáhá to. Tak, chtěla jsem vám tedy říct toto na úvod a nyní bych vám chtěla říct takové tři tipy, jak se toho neprospěšného myšlení opravdu vyvarovat. Jak to udělat, když se vám děje něco ošklivýho nebo něco, co vás rozčílí do maxima, nebo něco, co je pro vás prostě nárazově, emocionálně obtížný. Jak to udělat, abyste zkrátka dokázali tu situaci přejít s větším klidem, abyste si neškodili.
Já si vždycky vybavuju jednu situaci, kdy jsem jela autem a měla jsem spolujezdce a před to auto na přechodu, nebo spíš u přechodu, tak mi tam skočil chodec. Vyloženě skočil, jo. Já jsem do něj teda nenabourala, my jsme zastavili asi 10 cm před ním, protože už se mi jako v dálce jevilo, že ten pán zřejmě do té vozovky skočí. A udělal to prostě asi 5 metrů ještě před tím přechodem, nerozhlíd se a běžel. A můj spolujezdec tenkrát spustil opravdu notnou snůšku takových různých těch nadávek a těch slov o tom, co je ten pán zač, a už to jelo. A já jsem přemýšlela a říkala jsem si, tohle je přesně ta situace, ta modelová situace, kdy vy máte dvě možnosti. To znamená, buď můžete vybuchnout a můžete se podat tomu svému instinktu, to znamená, tyjo, teď mě někdo nadzve, teď mě někdo vytočil, takže já teď mu to ukážu. A nebo vlastně ne, nebo se můžete zastavit a říct si, a k čemu to bude prospěšný, k čemu to bude dobrý, k čemu vám to pomůže. Víte, hodně lidí žije v takovém přesvědčení, že si tím jakoby uleví, že si tím vlastně jenom uleví ten přetlak, protože asi nikdo nepředpokládá, že pokud nadává v autě, že ho slyší ten člověk, který už je dávno venku pryč, nebo ten jiný řidič jiného vozu a tak dále. A když se nad tím zamyslíte trošku do hloubky, tak pokud my bychom dovedli v takovéto chvíli ten náš instinkt jakoby uchopit, stáhnout z něj tu pozornost a jenom si položit velmi rychle tu otázku, a k čemu mi to bude prospěšné, k čemu mi to bude dobré, nebo čím si tím pomůžu, tak zjistíte, že ta reakce je úplně zbytečná. A vy pokud v té reakci zůstanete a zůstanete v ní třeba 5 minut, takže to naštvání, že jo, to nás jako to vygraduje, ten vztek prostě většinou vygraduje. To znamená, my potom už nenadáváme jenom na toho chodce, díky kterému jsme přece mohli mít rozbitý auto, anebo nějaký soudy na krku a Bůh ví co všechno, takhle většinou ty lidi jako uvažujou, ale nabalují se na to další a další problémy. To znamená, ten vztek už se s námi veze, už jsme tomu dali ten emocionální náboj a kamkoliv přijedeme nebo kamkoliv dorazíme, tam se to samozřejmě odrazí. To znamená, že většinou ten den, pokud vy tady tomu dáte tu energii, pokud tomu dáte tu sílu, tak už se veze v tomto duchu. A to opravdu neprospívá vůbec nikomu. Takže první věc, která je dobrá, jako hodná možná si uvědomit, je, zkuste zastavit ten instinkt. A ve chvíli, kdy vás někdo naštve, vysteká, opravdu vytočí do běla, zkuste se naučit, napište si ji třeba na dlaň, já jsem ji tam nosívala. Zkuste si položit tu otázku. A k čemu mi to bude dobrý? K čemu to bude prospěšný? Čím tomu pomůžu? Nebo něco podobného. A možná pokud se ta situace stane, a pokud vy na sebe tu dlaň otočíte a tu otázku si položíte, tak zjistíte, že je mnohem lepší tu pozornost toho stáhnout a dát přednost takovému tomu klidu, té rovnováze. A možná na tom najít něco dobrýho. Možná se ptáte, co najít dobrého na tom, že vám někdo chtěl skočit pod kola, nebo na tom, že vám někdo nedá přednost v autě. Zkuste použít soucítění. Zkuste použít jakýkoliv krok, který vás přiblíží k energii jiné lidské bytosti, ale ne v tom módu toho naštvání, ale v tom opačném módu. To znamená třeba, že ten řidič spěchal, protože veze ženu do porodnice, nebo má dítě po úrazu v nemocnici a volali mu, tak tam jede. Nebo pokud ten člověk vám běh pod kola, tak třeba je teďko vykolejený, třeba zrovna mu někdo dal na rande kopačky. A nebo třeba zjistil a jde od doktora nějakou diagnózu o sobě, a není tak úplně tady a teď. Možná, kdybychom na každé situaci, která se nám děje, primárně nehledali to špatný, to znamená, nemysleli si,
že to je jenom prostě někdo nezodpovědný, nebo nechci říct, jaké nerada ty slova používám, ale kdybychom přemýšleli o tom, že i ten člověk může být v nějaké situaci, kterou zkrátka nezvlád, tak bychom se dovedli na to malinko povznést a reagovat jinak. Takže to je můj první bod k zamyšlení. Zastavit instinkt a položit si otázku. K čemu mi to bude dobrý, když to nechám být? Druhá věc, která mi přijde poměrně důležitá, je, že váš vnitřní klid, to znamená to vaše vnitřní prostředí, to, co máte vy sami v sobě, je vždycky víc než bouřka. Víte, když se podíváte na nebe a na tom nebi bude slunečný den, tak ho budete vnímat jako takový ráj toho plujícího klidu, kdy teda nad vámi svítí sluníčko, nikde ani mráček a nebe je v rovnovážném klidu. A pak se může zdát, že se podíváte na nebe jiný den a na nebi bude zuřit bouřka. Bude se všechno hýbat, budou tam mraky, bude padat dolů déšť. Ale přesto, i když vy vidíte tuhle bouřku teď aktuálně, tady a teď, tak si přece nemyslíte, že to nebe, které je za tou bouřkou, které třeba teď ani nevidíte, že zmizelo, anebo že je slabší, anebo že je rozkolísaný, že už není v rovnováze. Prostě si řeknete, že to je pouze a jenom pro tuhle chvíli ta bouřka. A takhle přesně by bylo fajn, kdybyste se naučili vnímat sami sebe. Pokud vy naleznete v sobě vnitřní klid tam uvnitř a budete vědět, že vás vlastně jakoby nic z něj nevytrhne, myslím tím nevytrhne komplexně, ale občas se emotivně zachvějete, občas se něco stane, co vy ale dokážete zastavit, tak je to v pohodě, protože pořád zatím je ten rovnovážný základ. Ale pokud nebudete tam mít tu rovnováhu, nebudete tam budovat to zázemí, na kterém všechno stojí, tak vlastně za tou bouřkou nic nebude a váš život bude jedna zmítající se bouře. To znamená hromy, blesky, mraky, déšť. Nebude tam ta jistota, nebude tam ten klid zatím, to, na co vy se můžete spolehnout. A to by byla velká škoda, protože od toho tady jsme, abychom smysluplně hledali cestu k tomu vnitřnímu klidu. Třetí věc, kterou považuji za velmi, velmi důležitou, pokud chcete zlepšit svoje žití, potažmo bytí, je, že náš postoj k jakékoliv situaci vlastně tvaruje spravedlnost, tvaruje karmu. Protože vy buď situaci tak, jak je přijmete, anebo ji nepřijmete. To znamená, například, pokud budete mít v práci nepříjemného šéfa nebo nějakou vedoucí, která se vám bude snažit strpčit každý den v práci. Takže přijde, on může být i kolega, to je jedno prostě, přijde a vidíte už od pohledu, že hledá nějakou oběť, takže trefuje se do vás, má nějaké poznámky, snaží se vás pošpinit, ponížit nebo vytočit, nebo degradovat vaší práci, to je jedno. A pokud vy tady ty dárky, byť jsou nevyžádaný, budete přijímat a budete se jimi zabývat a budete o nich přemýšlet, tak jí bude lépe a lépe. Ona poroste, ona vlastně ten svůj balík jedu předala vám, vy jste si ho s otevřenou náručí vzali a ona je úplně v pohodě. A když to bude trvat další dny nebo týdny, tak se bude dít to, že vy budete chodit do práce a bude vás bolet hlava. A protože na to budete myslet, tak budete blbě spát. A protože budete špatně spát, tak se vám rozjedou migrény. A pak úzkosti. A pak zjistíte, že už vás něco k tomu začíná bolet. Začnete se hrbit, začnete mít nechuť se hýbat, nechuť ke sportu, nechuť k radosti. Budete toho plní. A vlastně takovýhle jeden člověk, pokud vy zvolíte, že budete jeho dárky přijímat, může otrávit celý váš život. A stane se z toho akorát tak to, že vám bude opravdu hrozně, vám může zničit život i zdraví a jemu bude fajn.
A pak je tady druhá možnost, protože to, že ten člověk je, tu skutečnost vy nezměníte, ale změníte tu vaši volbu. A ta může být o tom, že ty jeho dárky přijímat nebudete. To znamená, že vám bude úplně jedno, co říká. Vám bude úplně jedno, jak vás hodnotí. Vám bude úplně jedno, jak vás soudí. Protože víte, že to je irrelevantní, že to vůbec nemá hodnotu. To, jak kdo vás soudí, posuzuje, každý to bude dělat jinak. A je to irrelevantní. Jediný, na čem záleží, je, jak se vidíte vy. A pokud tohle pochopíte, a pochopíte, že si tady ty jedy nemusíte brát k srdci, že nejste povinni prostě konzumovat ten odpad, který ten člověk na vás hází, tak se vám uleví. A co se začne dít? Začne se dít spravedlnost energetického bytí, protože vám to bude jedno. Vy budete jakoby v nějaké ochranné bublině a představujte si třeba, že se to od ní odráží a vrací se to těm lidem. Ale ten člověk se začne užírat, začne přemýšlet, proč to na vás nepůsobí. Proč, když vás chtěl naštvat, proč nejste naštvaní? Proč, když vás chtěl ponížit, vám je to jedno? A pokud vy si uchováte ten vnitřní klid, pokud se dokážete i pousmát, pokud se dokážete povznést nad urážkou, která vám vůbec nepatří, tak ten člověk se sežere sám zaživa. A dojde k té spravedlnosti. To znamená, že to, co vypouštím, to se mi vrací. Ale dokud my nepochopíme, že my buď budeme hrát ten přijímač a pak nemůžeme nadávat tomu člověku, že nám zničil život, ale musíme popřemýšlet o sobě a o tom, proč to přijímáme. A nebo ten přijímač hrát nebudeme a necháme toho člověka, ať se tím zardousí sám, tím verbálním arastem. To je neskutečně důležitý uvědomění. A pokud tohle přijmete a pokud to začnete praktikovat, tak se může změnit celý váš život. Víte, lidi kolem nás rádi soudí. Oni hrozně rádi posuzují, ukazují na někoho prstem, porovnávají. Říkají, co bychom měli dělat, co děláme dobře, co děláme špatně, co neděláme vůbec, co bychom měli, co bychom neměli, co bychom směli, co už nesmíme. Víte, je to taková disciplína, která je hojně rozšířená napříč touto zemí. Já myslím si, že nejenom tou naší zemí. A to základní uvědomění není o tom říkat, že lidi jsou takový, lidi jsou onaký a lidi nám to dělají. To základní uvědomění, kterým vy to můžete změnit, je o tom, že vy to nebudete přijímat. Přestaňte hrát přijímač. Nejste přijímači. Nemusíte to přijímat. Můžete si zvolit, že to bude úplně mimo vás a vy si můžete zvolit jiný status. Vy se můžete vidět tak, jak vy se vidíte. Vy se můžete vidět tak, jak vás vidí lidé, kteří vás mají rádi a kteří nemají potřebu vám ubližovat. A to je důležitý. To je důležitý k tomuto takto dojít. Protože když někdo přijde a na vás ukáže a řekne, hele, ty jsi hrozná, nebo hele, ty jsi hajzl, a vy se pousmějete a podíváte se na toho člověka, protože vám dojde, že lidé nejradši mluví sami o sobě, tak máte vyhráno. Ale pokud se na toho člověka podíváte s hrůzou v očích a s tou energií toho přijímače a řeknete si, tyjo, on to říká, tak to tak asi vážně je, tak naopak začínáte nevědomě vytvářet něco, co nechcete. Pozici oběti a svůj život vlastně dáváte v šanc veškerým vnějším vlivům, které jsou kolem vás. A to také nechcete, protože těch je mraky. A ty neovlivníte, ale můžete ovlivnit váš postoj. A to je důležitý si uvědomit. Tak, pak mám takové tři teze pro vás, které hodně lidí je prostě tak nějak bere za svý. A přitom jsou krajně škodliví. Prostě nám v ničem nepomáhají. Ta první je, že to, co se mi teď děje v mém životě, mi jenom škodí. Je mi to k ničemu a nepřináší mi to nic dobrého. Tady je dobrý si opravdu uvědomit, jak to je, protože to, co vám teď připadá strašný, neúnosný, bolestný, to tak může na první pohled opravdu vypadat, ale není to jenom o tom.
Je to i o tom, že každá chyba, kterou vy jste udělali, nebo každá věc, která se vám teď děje, ať se vám líbí, nebo se vám nelíbí, vás posouvá dál. Mimo děk vás donutí dojít do bodu, kdy budete přehodnocovat tu situaci. A ve chvíli, kdy budete přehodnocovat tu situaci, tu, která vám teď vadí, tu, která vás štve, která vás mrzí nebo bolí, tak dochází k uvědomění toho, kde teď stojíte, kde jste, co je nutné změnit, abyste byli někde jinde. Protože kdyby tyto situace nebyly, které vás tíží, které primárně máte pocit, že je nechcete ve svém životě, tak se neposunete ani o píď. Vzpomeňte si, kdy jste se nejvíc ve svém životě posunuli dopředu. Kdy to bylo? Co se dělo? Většinou to je ve chvíli, kdy máme pocit, že to je tragédie, jo? Že se stalo něco, co nesneseme. Většinou nás nakopne situace, která primárně vypadá pro nás velmi špatně. To znamená, prosím vás, ať už teď stojíte v jakémkoliv bodě vašeho života, tak není to konečná fáze, není to nic, co byste nezvládli, pokud se rozhodnete, že se na to podíváte jinak. A rozhodně tato situace, ať je sebe víc těžká, vám má něco dát, něco vám přinést. A je na vás, jestli si zvolíte, že pod tou optikou to budete hledat teď hned, pod tou jinou optikou, anebo jestli počkáte měsíc, dva, tři nebo rok a pak se podíváte přes rameno zpátky a uvidíte to stejně. Druhá teze, kterou mnoho lidí praktikuje nebo jí spíš věří, je, že čím více snažím na něco nemyslet, něčemu nepodléhat, tím víc mě to tíží, tím více od toho nemůžete odpoutat. Víte, my lidé si velmi často pleteme, co to je bolest a co to je utrpení. My říkáme, ty jo, to je utrpení, mě to trápí, já se tím prostě soužím, to nemůžu překonat, to je něco prostě tragického, to nezvládnu. A tady bych řekla stop, protože jestli chcete prospěšně myslet, tak se přestaňte litovat a pojďme se na to zase podívat z druhé strany. Bolest je něco, co vás opravdu může bolet. A teď myslím v tom fyzickém slova smyslu. Pokud si narazíte ruku nebo loket, nebo vás bolí zub, tak prožíváte bolest. Ale ve chvíli, kdy se trápíte a kdy máte pocit, že prožíváte trápení, soužení, utrpení, tak to je něco, co vy kultivujete sami v sobě. To opravdu nepřichází samo. A neříkejte teďko, ale mě on nechal, ale já přišla o práci, ale já teď nemám to a to, ale mě zemřela ta a ta. Všichni to prožíváme. Proč někdo v určité situaci dokáže vykřesat z toho, z té hrůzy, to nejlepší? A proč někdo si sedne a nedělá nic a je v utrpení? Protože si to vybíráme. Nevědomně, ale vybíráme. Naší rigiditou, naší neschopností chtít něco změnit, začít něco dělat jinak. Naším neodpuštěním sami sobě, že jsme něco pokazili a že nás to dovedlo do dnešního stádia, které se nám nelíbí. A dokud tohle nepochopíte, dokud nepochopíte, že utrpení, soužení a trápení si opravdu vytváříte a kultivujete sami v sobě vy, tak se neposunete ani o píď. Nikdo vás nevezme a nikdo, ať vám kdokoliv slibuje cokoliv, vás nepřenese z bodu A do bodu B. To nejde, jo? Můžete to konečně vidět. Můžete se nechat inspirovat. Můžete s někým zkrátka jít krok za krokem, ale musíte vědět, že to musíte udělat. A pokud to nebudete chtít udělat a pokud to neuděláte, tak můžete na té hromadě sedět ještě 5 let. Ale nemusíte tam být už zítra. Je to o tom, jak se rozhodnete. Je to vaše volba. A tak to zkrátka je. Podívejte, píšete mi příběhy, jo? Píšete mi maily. A představte si třeba příběh ženy, kterou její partner podvádí, občas jí dá nějakou facku, je s ním nešťastná. Prostě se s ním 10 let trápí. A pak on ji ještě opustí. A ta žena, místo aby byla ráda, že ji teda opustil, protože 10 let řešila, že od něj nedokáže odejít. A jak je to hrozný po jeho boku žít
A byla s ním jenom ze strachu, že nemá už žádnou hodnotu a že nenajde zřejmě nikoho lepšího. Tak ta žena se začne trápit a soužit a ona se normálně trápí, že ztratila člověka, kterému na ní vůbec nezáleželo. Který bral jako hadr. Jo? Stejný to je, my přijdeme o práci pod někým, kdo nás opravdu uzurpoval, kdo nám třeba 5 let nepřidá na platu ani korunu, kdo nevidí to, co nám jde, kdo nás nepochválí, pořád po nás jenom šlapal výkonnostně a tak dále. A my o tu práci nějakým způsobem přijdeme a my brečíme, že jsme o ní přišli. My se trápíme. My normálně dokážeme sami sebe vmanévrovat do pozice, kdy my jsme smutní, že se nás zbavil člověk, který nás trýznil, nebo vydíral, nebo týral. Vždyť to není nejenom prospěšný, ale ani pro lidskou bytost normální. Je to jenom prostě to, co jsme si za ty roky, ty věci, za ty roky toho procesu ukotvili v naší hlavě. A pokud to pochopíme, tak začneme na tyhle situace, když je rozchod, když je nemoc, když je finanční propad, když je ztráta práce, prostě se naučíme na ně pohlížet jinak. Víte, my dokážeme zvládnout cokoliv. Ono stačí vyměnit to sklíčko v tom vašem dalekohledu. Prostě ho vyměňte. A začněte se soustředit na to, proč je fajn, že se děje to, co se děje. Já chápu, že pokud například někdo se 10 let bojí, že dostane rakovinu, že bude mít rakovinu, že mu najdou rakovinu. Znám takový lidi, takže potom jim samozřejmě tu rakovinu najdou, protože ta psychosomatika, to je naprosto zásadní věc a dokud my nepochopíme, že těma myšlenkama můžete vytvořit nejenom rakovinu, ale i zdraví, tak se opět neposunete ani opít. Takže 10 let, pokud budu mýmu mozku, mým buňkám a mému tělu říkat, že se bojím, že bude mít rakovinu, tak je to signál, že chci tu rakovinu. Jo, to tělo neslyší, že se bojím, ale slyší pořád dokola. Mám rakovinu, rakovina, rakovina. A pak mi ji diagnostikují. A teď vy tam sedíte a máte potvrzenou tu diagnózu a řeknete si, co? Ne to, Ježišmarja, co jsem to nevědomě vytvářela, teď to musím udělat jinak, ale jo, měla jsem pravdu a je to tady. A znova, tady tou hláškou, vlastně ukotvíte to přesvědčení, že to tak je, že vy jste jako věděli, že budete mít rakovinu, že jste se báli oprávněně a že teď ta rakovina zřejmě spadla z nebe. Ale takhle to nefunguje. Funguje to tak, že dostanete to, co si vytvoříte. Nemusíte to dělat vědomě. Netvrdím, že to každý dělá vědomě. Většinou ty špatné věci nebo věci, které se nám nelíbí, vytvoříme nevědomě. Ale ve chvíli, kdy pochopíte, že s úplně stejnou silou můžete vytvářet věci vědomě, ty, co chcete, tak máte vyhráno. Takže to je druhá věc, prosím vás. Není to o tom, že čím víc se snažíte nemyslet na něco, co se vám nelíbí, tím víc vás to bude trápit. Je to o tom, co si vyberete. Buď si vyberte trápení a pak teda se v tom hňácejte a trapte, a nebo si vyberte, že se trápit nebudete a začněte se koncentrovat na to, co je ve vašem životě dobré, na to, co chcete, na to, co dokážete a přestaňte otáčet myšlenky k tomu, co prostě ve svém životě mít nechcete. To je naprosto zásadní. Ta volba, ta je na vás. Poslední teze, kterou bych chtěla tady zmínit, je, že my lidé žijeme v tom, že nějací jsme. Teď, jak tady sedíte, nebo jdete, nebo prostě jak mě slyšíte, tak máte o sobě nějakou představu. A většinou, což já jako pro mě to je nepochopitelný, mnoho lidí má v hlavě, že už se nemůže zlepšit, že to nemůže změnit, že tak, jak to je, tak to zkrátka bude. Je to nesmysl, protože jde o to, zdali vy sami, tak jak tady teď jste, si dáte možnost se o to zlepšení pokusit. A to zlepšení, to je tvrdá řehole. Já vždycky říkám, víte, když se lidi něco učí, to, co chtějí, tak jim vůbec nepřijde divný, že prostě jim to 100krát nebo 1000krát nejde. Já nevím, když jste se učili jezdit na kole nebo háčkovat,
nebo šít, nebo pléct, nebo anglicky, nebo chodit. To si asi nepamatujete. To je jedno. Zkrátka, nešlo vám to. Nešlo vám to dlouho. Dělali jste to pořád dokola. A přišlo vám to normální. Chtěli jste umět háčkovat, no tak jsme háčkovali. A nešlo to, a nešlo to, nešlo to. A pak to šlo. Nebo jsme chtěli lyžovat, nebo jezdit na snowboardu, a nebo umět anglicky. Nejde to hned. A sami víte, kolik zatím, co jste chtěli, stálo úsilí. Ale vám to tak nepřišlo. Protože vy jste to úsilí vkládali do věci, kterou jste opravdu chtěli a věděli jste logicky, že se jí musíte naučit. Že si tu dovednost musíte osvojit. Tak proč, když žijete roky v negativním nastavení, žijete v něčem, co se vám nelíbí a přemýšlíte způsobem, který vám neprospívá, proč si neřeknete to samý? Proč vyzkoušíte jednou nějakou metodu na zastavení negativních myšlenek a píšete, Baru, já jsem to vyzkoušela, ono to chvíli fungovalo, ale pak ta negativní myšlenka přišla znova. Nebo píšete, Baru, já už to zkouším 5 dní, 3 dny to šlo a teď už to znova najelo, to špatný. Ježišmarja, vždyť je přece super, že to 3 dny šlo. A nebo je i skvělý, že jste hned na poprvé tu negativní myšlenku byť na 5 minut zastavili. Proč se nedíváte na to, co se vám povedlo? A máte pořád chuť se hrabat v tom, co se vám nevede? Proč se neustále podvolujete tomu vlastnímu sebebičování, kdy si říkáte, že něco nedokážete, že se nezlepšíte? Proč nelze úplně jednoduše přijmout fakt, že pokud se to chcete naučit, a chcete prospěšně myslet a chcete vědomě vytvořit to, co chcete žít, tak to bude něco stát. Bude to stát nějaký dny, nějaký týdny, nějaký měsíce a bude trvat, než si zkrátka osvojíte tu věc, než si osvojíte to schéma, než si osvojíte ten systém. A ve chvíli, kdy se to stane, tak vám to bude úplně stejně, jako když si dneska sednete na kolo nebo se postavíte na lyže a nebo začnete mluvit anglicky. Je to úplně stejný proces. Víte, já jsem úplně, nechci říct alergická, protože to je moc silný slovo, ale vlastně mě úplně pobuřuje. Musím to říct, jak to je. Kolik lidí dneska si myslí, že někoho naučí smýšlet prospěšně za pár dní. Jsou různé kurzy, jo. Ve mně to fakt vyvolává někdy spíš jako pousmání, protože to je tak naivní představa, si myslet, že se to naučíte třeba po 30 letech nebo po 50, protože píšete mi a je vám i 80, je vám 50, je vám 40. Jak si můžeme myslet, že něco jsme doteď dělali, ono to nefungovalo, náš život stál lidově řečeno tam za to, a jak si můžeme myslet, že za pár dní to prostě bude celý jinak? Nebude. Ale pokud vy začnete, tak za pár dní vám rozhodně bude lépe, to vám garantuju. Za pár týdnů vám bude zase lépe a za pár měsíců budete v bodě, kdy dokážete opravdu žít to, co chcete. Ale nejde to hned. A pokud vám to někdo říká, a pokud vám někdo říká, že pokud vám to za 5 dní nejde, tak už to nepůjde, tak je to nesmysl. A víte, já si nelakuju nechty, já nemám ráda žádný prostě nátěry. Nemám make-up, nemám nechty, nejsem proti tomu, líbí se mi to na jiných ženách, prostě já to nemám, protože na mě mi to vadí. A je to o tom, že nemám ráda takové ty, z mého pohledu, falešný pozlátka, který nefungují. Řeším vždycky to pod tím, jo. Je to jako, když si někdo nalakuje nemocný nechty a má je pod tím prostě nemocný, místo aby řešil zdraví nechtů. Je to o tom, než by někdo řešil zdraví svý pleti, tak si nanese kolikrát make-up. Neříkám, že to tak dělá každý, ale je to hojně rozšířená věc. Aby to nebylo vidět, ale ten problém neřeší, protože třeba 2 mastičky nezabraly a víc elánu, energie a vůbec víc hledání, víc času tomu najít tu příčinu už dát nechce. A takhle to bude fungovat i s prospěšným myšlením. Buď to budete dělat na oko, a vyzkoušíte to zkrátka den, 2 nebo 3 nebo týden, a nebo se do toho pustíte doopravdy. A pokud se do toho pustíte doopravdy, tak já jsem tady pro vás. To znamená, pokud nenajdete na něco odpověď, podívejte se na YouTube,
dávám tam videa a snažím se tam opravdu odpovídat každou tu otázku. Podívejte se do videí tady na Facebooku, podívejte se na Instagram. Pokud nenajdete odpověď, napište mi mail. Ale pochopte, že všichni, tak jak teď stojíte, můžete změnit svůj život. Ne, nemusíte žít v bídě, ne, nemusíte žít s násilnickým partnerem, ne, nemusíte žít ve vzdělání, pokud po něm toužíte, ať je vám třeba 50, můžete si ho doplnit. Nemusíte žít to, co žijete, pokud vnímáte, že vás to ničí. Ale proberme se, postavte se, narovnejte se a začněte měnit svůj život krok za krokem a pochopte, že vás to bude stát nějaký úsilí. Bude to bolet, bude se vám to chvílema nelíbit, budete se chvíli na té cestě vztekat, ale stojí to za to. Já bych ještě na závěr vám chtěla říct, že by bylo fajn, kdyby jsme sami k sobě dodržovali tři věci. Tři věci, to znamená, vždycky, když o sobě něco říkáte nebo nějak o sobě smýšlíte, tak si položte otázku, jak by s vámi jednal jedinec nebo jak o vás smýšlí jedinec, kterému na vás opravdu záleží. A dělejte to tak i tak, smýšlejte tak o sobě a chovejte se tak k sobě, mějte se víc rádi. Druhá věc je pozor na jedy. Jakmile ve vaší myšlence, ve vaší emoci, ve vašem pocitu se objeví jed, jakékoliv negativní a jako nikam nevedoucí poznámky, tak to vám dokáže otrávit ten rybník, který máte. Pokud budete ty jedy přijímat, to znamená, přestaňte je přijímat od těch lidí. Přestaňte se hádat, přestaňte se přehadovat, vytvořte si kolem sebe tu bublinu a nechte ty jedy se zase vrátit k tomu člověku. Pokud vám někdo řekne, jsi blbá, tak se pousmějte. Většinou ten člověk mluví o sobě. Takhle to berte, ono vám to i vyloudí úsměv na rtech a nebudete mít potřebu to hodnotit, ani soudit, ani mu to vracet. A pamatujte si, že v každé jedné chvíli našeho života bychom sami sobě měli být tím nejbližším přítelem. Protože pokud to nedokážete vy, sami k sobě, nemají šanci to dokázat směrem k vám ani ti ostatní, protože i kdyby to dokázali, tak vy jim to neuvěříte. Ale pokud začnete sami u sebe a docílíte toho, že na sebe budete pohlížet jinak, tak se začne měnit celý váš svět zvnitřku, ale pak i kolem vás, protože ty kulisy se změní. Já pevně věřím, že jsem vás dneska moc nenaštvala. Pevně věřím, že jste pochopili, jak to myslím, že vám chci opravdu ukázat to světlo někde tam vzadu na té vaší cestě. Že tady jsem proto, abych vám pomáhala a ne abych vám mazala med kolem pusy, protože já jsem opravdu na ten verbální balast, kterého je všude dostatek, už alergická. A myslím si, že by se to mělo říkat tak, jak to je. Takže bude to stát úsilí, bude to bolet, občas se budeme stekat třeba i společně, pokud budete třeba na mých vysílání nebo přijdete do mého klubu, ale stojí to za to. Víte, mě nedávno pobavila paní Pavlínka. Jedna paní Pavlínka mi totiž napsala mail a ten začal. Báro, já jsem vás nesnášela. Vždycky jsem si pustila vaše video a pak jsem si jenom říkala, to není pravda, on mi ubližuje, to není pravda, to dělají oni v práci, protože mi furt nadávají, to není pravda, na mě byli rodiče zlí a vy pořád říkáte, že jsem jako v roli oběti. A ta paní to tam tak krásně vypsala a potom napsala, že jí to celý došlo až asi u 20. videa. A že si ta videa pouští znova a že už se mnou nehádá. A že jí došlo, že v té roli té oběti nechce být a že začala tu svou realitu měnit. A že mi za to děkuje. A pak se odmlčela. Já jsem jí jenom napsala, že děkuju za ten otevřený příběh, protože to bylo opravdu velmi niterně podaný. A za půl roku mi přišel nový příběh. Nový příběh o tom, jak se jí změnil celý život. A v tu chvíli, tenkrát, jsem brečela já, protože mi udělalo radost,
Nejenom, že pro někoho může být můj projekt tím světlem na té jeho cestě, ale že ta paní našla i tu odvahu a sílu do toho jít a zároveň, že přes tu svoji sebereflexi mi to pak dokázala i napsat. Takže jestli se dívá paní Pavlína, tak vám děkuju. A vám ostatním přeju opravdu sílu na této cestě, která z mého pohledu, ať je jakkoliv klikatá a jakkoliv složitá, stojí za to. Budu se na vás těšit dneska v 7 večer u Alchymie nástěnky vizí a zároveň u dalších vysílání, protože mi za to stojíte. Mějte se krásně.